Vítejte u dalšího let's play ze hry FIFA 13. Dynamo České Budějovice bude usilovat o první vítězství v Evropské lize. Šmucer se poctivě připravuje na volné přímé kopy. Může to být rozhodující prvek při tomhletom zápase s Láciem Řím. A na štádiu Olympiku už se rozbíhá hymna Evropské ligy. Rozhodčí sem dorazil až ze Španělska a pokyny kapitánům jsou teď jasné. Pořadatelé neměli žádné velké problémy s hostujícími fanoušky Dynama. Skupina, ve které hrajeme, je jasná. Lazio s Dynamem se dnes poperou o první místo, no a kapitán s číslem 8 Hernández, který hraje za Lazio, bude asi klíčovým při hře dopředu. No a Dynamu dnes můžeme pozorovat drobnou změnu, přičemž nejlepší střelec Leonard Kveuke musí z důvodu opotřebování a velkého vysílení z ostatních zápasů dnes být pouze a jen na lavičce a nahradí ho Markovič v základní sestavě. Nicméně Kveuke by se do hry měl podívat ve druhém poločase, ale všechno uvidíme až v průběhu. Čili ten zápas byl zahájen a Dynamo určitě chce postoupit ze skupiny, to je jasný cíl. A do pomoci by k tomu měl jednoznačně tento hráč. Vybombil na brankáře, jak už je jeho zvykem ze začátku utkání. V Laziu nevidíme žádnou super extra hvězdu nebo někoho, kdo by na přestupovém trhu stál několik milionů euro, tak takový hráč tu není, ale Lazio vede skupinu, ve které je i Dynamo a musíme si dát pozor na tohoto kvalitního soupeře. Určitě jste si všimli, že na stadionu je poměrně silný déšť, takže ten míč bude hodně často a rád odskakovat hráčům od nohou a ty podmínky jsou hodně stížené pro fotbal, což by mohlo nahrávat hráčům Dynama, kteří jsou na tohle počasí více zvyklí. Šmucer perfektní ránou zamířil na bránu, ale míč se stočil mimo. Obraná dvojice Komár s Keličem drží a vypadá to, že Kelič se tu usadil poměrně dobře. Vácha dotírá na protihráče. Už tady nevidíme Libora Kozáka v Laziu, jako už to řádil v reálném fotbale v letošní sezóně Evropské ligy.
Nemám tušení, do jakého klubu zamířil v přestupovém období, ale jsme za to rádi, protože by určitě nám dělal starosti. Kubovský toho má taky dost, nicméně po mnoha energy drinkcích a posilujících přípravcích se dal dokupy a hraje znovu. Samozřejmě díky známému zprostředkovateli Josefu Endlicherovi, tak ty energy drinky už v Dynamu využívá takřka každý. Jestli ho znáte, Pepu Endlichera, tak víte, o čem mluvím. Hra je tak srovnatelná s tím počasím, taková nic moc. Dynamo by mělo více zaměřit své síly do útoku. Je to důležitý venkovní zápas pro postup ze skupiny, takřka klíčový. Komár už si připsal 5 zákroků obranných. Ty přihrávky nejsou zrovna vždy úspěšné. Hrošo si teď sáhnul na mokrý míč. Můžeme vidět, že Lazio nepřišlo s nějakou drtivou ofenzívou, vyčkávají obě mužstva. Teď tam propadnul míč k Sandrovi, nicméně ho asi ani nechtěl přijímat. A míč mají hráči Lazia. Ljučič. Statistika další srovnatelná, zřejmě to byla přesnost přihrávek. Kubovský vyráží kupředu a pálil jenom obránce. Je vidět, že Kveuke chybí vepředu, ta důraznost tam není moc vidět. Teď jakoby ještě na takhle ostrý zápas nebyli hráči Dynama připraveni. Zase, že jim moc nevyhovují ty podmínky, které tady panují. Šmucer. Dobrá rána, nicméně vyražena. Kubovský. A centroval. Hudson. A Komár. Může hlavičkovat. Ale to už míč putuje na půli soupeře, ale už tu máme konec poločasu. Hra nemastná, neslaná. Šance nějak výrazné u obou týmů. Vidíme, že to bylo spíš střely na brankáře a hromada nepřesností. Takže po prvním poločase hraje 0-0. Tady hromada zápasů na jiných stadionech. A Kubovský už toho má opravdu dost. I přes těch několik podpůrných prostředků má co dělat. Volný přímý kop. Šmucer tak trénovali poctivě. Ještě tam přizval nějaký hráč na pomoc. Jak to kluci sehrají. Šmucer jenom na brankáře, ta střela byla přesná, ale ne za tolik důrazná. Spadla jenom před golmana Lazia. Fernando Hudson.
ale nic výrazného se tu zatím neděje. V 52. minutě. Možná se čekalo větší drama, když se utká první s druhým mužstvem ve skupině Evropské ligy. Ale skupiny se teprve rozbíhají a nemůžete čekat žádnou extra třídu. Strefený obránce Dynama a druhý rohový kop pro Lazio. Herošo se zmocnil míče a Šmucer Markovič jde dopředu. Bohužel se na něj obránce počíhala. Tak za co Šmucer dostal žlutou kartu? Tak gravitaci neovlivní to, ale rozhodčí mu nevysvětlíte. Markovič přihrává nepřesně na Šmucera. Ten si musí dávat pozor. Už jednu žlutou kartu má a případná další by ho vyřadila na další zápas a oslabil by tak tím mužstvo. Šmucer může přihrávat. Jejda, Markovič se nezmocnil míče tak, jak by potřeboval. Přenechal ho hráčům Lazia. Hernández. Vácha, Hudson. Bude to opět jako vždy na Šmucerovi všechno, nebo prolomí tu golovou nevýraznost jiný hráč? Komár musí spěchat dozadu. Míč vybojoval naštěstí. Švejdík totálně pokazil přihrávku. Šmucer se toho chopil sám. Teď přihrál nepřesně. 0-0. Stav, který by na konci vyhovoval možná i Laziu. Uvidíme, co ostatní týmy v tabulce, jak se hrají tento match. Nebo ten souběžně průchozí zápas. Zatím není možnost střídat, protože míč je stále na hrací ploše a mužstva musí hrát a trenér ani nemá možnost střídání. I když by Kveuke už chtěl do hry. Sandru. Tak ta nedostatečná energie se projevuje v tomhle zápase naplno. Střídání bude nuceno. Kubovský už opravdu nemůže. Leonard Kveuke plně nabitý energií se posune na místo druhého hrotového útočníka. Střídají obě mužstva. Markovič. Leonard Kveuke už běží 84. minuta. Švejdík. Markovič. Šmucer. Pálí výtečnou ránou. Zase Šmucer. Kdo jiný už by měl dávat góly za Dynamo? Je to pořád stejná písnička. Nebýt Šmucer v Dynamu, tak je z Dynama takřka poloviční mužstvo, ale
Tak ten gól přišel za 5:12. Komár na poslední chvíli vypíchl míč. Sandro se řítí na bránu. Přihrává do země nikoho. No tak. Už pochybuju, že některé z mužstev dokáže teď skórovat v tuhletu dobu, ale ve fotbale je možné naprosto cokoliv. Novák. Radši Dynama rychle postupují vpřed. Markovič už nemá dostatek sil. Co s tím míčem provede, napálí a vypálí gól. V 90. minutě Dynamo pojišťuje vítězství tady na stadionu v Láciu Řím. Je to skvělé počínání. Tyčka. Tak Dynamo má slabší ty úplně poslední fáze zápasů. Teď nebude chtít samozřejmě inkasovat. Ty vo. Ještě kousek kolem brány, ale už se nic nestane. Díky bohu Lazio 0, Dynamo České Budějovice 2. Co se střelených gólů týče. No tak těch posledních 5 až 10 minut bylo hodně zajímavých. Oproti tomu celkovému průběhu, který se mohl zdát nudný a i byl docela a pálící rány. Golové situace teď zatím nevidíme v sestřihu. Nevím, jestli ještě režie nabídne, asi to tak nebude, ale vy jste ty branky mohli vidět. Šmucer se skvělým zápasovým hodnocením, muž zápasu. Čekal jsem už, že to opravdu skončí 0:0. Naštěstí Dynamo to zvrátilo v konci. Teď ještě pár odsimulovaných zápasů, tak asistent bude muset udělat svou práci. Se Slováckem zápas skončí 1:1. Dynamo toho má teď opravdu plné brejle, co se zápasového tempa týká. Je to tady hodně vyrovnané, jak v těch vrchních patrech, tak i spodních patrech tabulky. Novák byl vykartovaný, ale teď už se může podílet na nebo zapojit se do zápasového tempa hry. A je tady domácí zápas s Jabloncem. Zvládáme ho naprosto bravurně a tenhle zápas taky odsimulujeme. Tady máme poměrně značný náskok v Evropské lize. Takže tam není důvod nějak ukvapeně jednat. Sandro, Kubovský, no, budem střídat. V tom by mu mohlo hrozit zranění a to už tu bylo a nebylo to nic příjemného, když Petr Kubovský musel být v rehabilitačním centru. Teď jsme prohráli a Kelič se zranil. No tak nevím, jestli jsme to měli odehrát nebo neměli, to už je teď tak nějak jedno. Kdybychom měli každý zápas odehrávat, tak
To bude trvat neskutečně dlouho teď, ale v lize se nám daří výborně. Jsme se odtrhli na vzdálenost 4 bodů od druhého Liberce. Domácí zápas Plzní je další meta, co nás čeká a nemine. Šmucer na hrot. A sem nevím, koho umístit. Sandra. Asi nejspíš, jo. Markovič může tady místo Františka Němce. Kde pak ho máme tady? Tak jdem na to. Doma z Plzní. Doufám, že to zvládnem. A Šmucer teď nabral výbornou formu. Švejdík dostal distanc. No, ale stále jsme 4 body od Liberce. A Ivo Táborský se může zapojit do zápasového rytmu. Venku Švejdík, Riegl. Nutné změny a tak to necháme na asistentovi. Od čeho by tu pak jinak byl? 3-0, tak teď ligu zvládáme víc než na 100%. Ups, mikrofon nám tady trochu upad. Domácí zápas musíme zvládnout. Když vyhrajem, tak pravděpodobně postoupíme i do toho do jarních bojů o titul v Evropské lize. A 3-0, no, vypadá to nadějně. Vypadá to hodně nadějně. Takže se na to mrknem. Euroliga. Skupiny 10-10. Tak teď jaký zápas ještě odehrajem, ale sám nevím jaký. S Láciem nebo těžko říct, no. Plzeň hosté. Je to hodně těžké vybírat, který zápas se hrajem, ale vypadá to, doma jsme ještě nehráli a bude to opravdu klíčový zápas. Myslím, že už to tak na 99% ten postup tam je, ale nejspíš to opět se hrajem s Láciem. Nebo nevím, no. Tak tady to ještě dosimulujeme. Se 4. Baníkem doma. To bude docela náročný mač. A když máte v sestavě Michala Šmucera, tak to zase tak problematické není. Každopádně budeme muset hrát někdy s Libercem, až budeme hrát. Sestava stejná. 2-2 je v pořádku. Komár se nám vykartoval, to už je trochu ohraná písnička. No a tak se podíváme, kdy budeme hrát s Libercem, protože to bude taky hodně důležitý zápas. A to bude až tady na konci.
Láciem to taky odsimulujeme, protože doma to není nutné hrát. Hrajeme opravdu jenom ty klíčové zápasy. No a dáme tam Bakalu. Aspoň remíza. Remíza nás posunuje dál a vítězství taktéž. Dynamo uvidíte v jarní části sezóny v pokračování v Evropské lize. To je teď už jasné. No, tady ty přestupy další, nevím, jak budou velké nebo malé. Ale já to tady ukončím. Příště to bude buď to další zápas v Evropské lize, nebo tady možná z Plzní. Ještě to oznámím dopředu, nicméně myslím, že tento let's play byl povedený. Posunuli jsme se dál v Evropské lize a děkuju za ty reakce na YouTube. Je to milé vidět, když je tam like nebo nějaký pozitivní komentář. Těším se s vámi u dalších videí a zatím ahoj.